Vážíme si toho a hezky se bavme a ať je všechno tak, jak má být. Tak na zdravíčko. Na zdraví. Na zdraví. Karaoke. Gypsy karaoke.
Gypsy, Karaoke. Syna i Ducha Svatého.
Bohu se člověka z pohana, klasického pohana, to není nějaké vulgární slovo, ale to spisovný výraz, se z pohana stává Kristovec, následovník Ježíše Krista, křesťan, křesťanka. Záleží na pohlaví. A my víme, že jsou jenom dvě pohlaví, mužské a ženské. Žádné jiné, bratře, sestry, my to víme všichni, neexistují. Nalijme si na začátku dobrého, čistého vína od nás z Jižní Moravy. Tak vás tady všechny ještě jednou srdečně vítám o sobotě 30. červenci letopádě 2022, až se malý ten uzlíček z masa a krve, který teďka napájem, to datum 30. července si ten malý uzlíček z masa, krve a kostí bude muset zapamatovat, protože to je největší den v životě každého z nás. Hned po dní narození, kdy jsme spatřili světlo tohoto opravdu podivuhodného nádherného světa, který si tak kazíme těmi našimi lidskými splodinami, které nazýváme hříchy, je největším dnem ten, kdy jsme přijali první a základní, jak říkáme také, iniciační svátost, a sice svátost křtu, které se právě teď schyluje. Já vím z zápisu, který... Dobře, jaké jméno jste se rozhodli dát? Mám někdo taky ke svému dítěti? Patrik. Patrik, to je jedno z nejkrásnějších jmen, které zní mých muzikálských uších nádherně. Vím, že svatý Patrik je patronem Irského, velký, sice starý svědec, ale velký a stále velmi populární. Je to nejkrásnější jmen pro mě. Až se tomu narodím, jakože se nenarodím pro tento svět, tak budu chtít být Patrikem. Co pro svého Patrika, maminku a tatínku, žádáte? Křest. Křest. Chcete, aby vaše dítě bylo pokřtěno tím na sebe, berete povinnost, že ho vychováte ve víře Pána Ježíše, že ho budete učit milovat Boha a bližního, jak nám to Pán Ježíš přikázal. Jste si této povinnosti, přátelé, moji milí, opravdu vědomí? Ano. A vy, ty bráko? Ano. A ty se kdo? Chcete být kmotrem Patrikovi? Jste připraveni rodičům pomáhat? Ano. Slyšeli jste to? Dobře. Patriku, počúvaj pána faráda. Církev tě s radostí přijímá do svého společenství. V její jménu tě označují křížem, znamením našeho spasitele Ježíše Krista. To je jmenovec můj. Ten nejkrásnější jméno je Jiří a po něj hned Patrik. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, Patriku. Maminko, udělím kříž, ty taky teďko, tetičko, strejčku, udělíte mu křížiček. A babčo, ty taky, neseď tady. Tak to je tedy prolog dnešní krásné slavnosti a nyní se zaposloucháme do úryvku z listu svatého apoštola Pavla Galaťanům. Bratři a sestry, vy všichni jste děti Boží skrze víru v Krista Ježíše. Vy všichni pokřtění v Krista oblékli jste na sebe Krista. Už tu není Žid anebo Řek. Už tu není otrok anebo člověk svobodný. Už tu není muž anebo žena. Všichni jste jeden v Kristu Ježíši. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Marka. Ježíš přišel z Nazareta v Galileji a byl pokřtěn od Jana v Jordánu. V tom, jak vystupoval z vody, uviděl nebesa rozevřená a ducha, který jako holubice sestupuje na něj. A z nebe se ozval hlas:
Ty jsi můj milovaný syn, v tobě jsem nalezl zalý křes, nepotřeboval. On přijel Janův křes z jednoho prostého důvodu. A sice z toho, aby se s námi, hříšníky, to znamená překladu se mnou i s tebou, protože to jsme si všichni zajedno, že hřešíme od rána do večera, od večera do rána, že hřešíme, jak říkáme, non-stop. V tom jsme všichni zajedno. Proto přijal Janův křest, aby se solidarizoval s námi, s lidmi. I když víme od svatého Pavla, že Ježíš Kristus se nám podobal úplně ve všem. Kromě jednoho jediného. Někdo z nás by mohl říci, to je naprosto zanedbatelné, to nic není, a je to naprosto podstatné. Kromě hříchu. Hřích, to je to jediné, co se Pánu Bohu nelíbí. Jinak Bůh v Ježíši Kristu je doslova a do písmene zamilován ne po uši, ale až nad uši do každého jednotlivého člověka. A každému z nás lidí dává nespočetně příležitost k tomu, aby tohoto Krista poznal rozumem, aby si tohoto Ježíše Krista zamiloval v srdci, aby tohoto Ježíše Krista vyznával před tímto světem. Poněvadž křtem jsme de facto zařazeni a včleněni do jedné velikánské rodiny katolických křesťanů. A v dnešním dní, když všichni spočítáme Jiří tatínku, je nás nějakých 1 400 000 000 katolických křesťanů. Jsme tedy jednou velikánskou rodinou, která by měla udávat to dění ve všech sférách, nejenom toho náboženského života, ale i člověka i života společenského, života kulturního a podobně. Poněvadž člověk křesťan, dle mého názoru, a nejen mého názoru, je tím člověkem nejmodernějším a člověkem nejkulturnějším. Víme všichni, stačí přijít jenom do Krosonošského kostela nebo do katedrál a jiných chrámů a kaplí, které třeba teď po prázdninách v době dovolených navštěvujeme. Kolik je to nádhery, co nám ti naši předkové, stačí jenom tady v Boleslavě na Boleslavsku, nastavěli z lásky k Bohu Ježíši a jeho církvi Ježíšovu. Takže i vaši rodiče vás kdysi před nějakým rokem, když jste mladý děcka, žijou po našem Pomorasku, také přivedli sem do kostela, abyste se stali křesťany. A proto také vy dnes samotnému Pánu Bohu chcete představit ten výplod vaší vzájemné lásky. Podotýkám lásky mezi mužem a ženou, která jediná může dát vzniknout novému životu. A dnes ve skutečnosti představujete své dítě Pánu Bohu i tomuto konkrétnímu společenství vaší nejbližší rodiny, vašich přátel a vašich kamarádů, poněvadž chcete, aby v tom vašem krásném, abyste se zkrátka a jednoduše líbil především Pánu Bohu, ten váš patřík. Takže to je krásné, že přicházíte, že prosíte o udělení svátosti křtu,
a bylo by opravdu vynikající a skvělé, kdybyste na ten dnešní sváteční den, na tu nejsvátečnější chvíli, nejenom v životě vašeho malého Patrika, o kterém budete vykládat, když byl pokřtěn toho 30. července, ale že ani vy dva na tento den nikdy nezapomenete. Takže to den díků, především den díků zdání za dar života a také za dar svátosti křtu. A já vám celou srdce přeji, abyste se na tomto klukovi, který tak krásně spínká, zatím nás neruší, abyste se na něm dočkali jenom a jenom radosti. Bude-li záležet na výchově a na vašem životním příkladu. Prosíme tě, Pane, za toto dítě, dej mu účast na tajemství své smrti a svého vzkříšení. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi ho do společenství své církve. Prosíme tě, vyslyš nás. Doveď ho do věčné radosti ve svém království. Prosíme tě, Pane, za rodiče a modry a tě věry následují, aby tomuto dítěti dávali dobrý příklad. Prosíme tě, Pane, za rodinu, ve které bude dítě vyrůstat, a k ní ustavičně přebývá tvá láska. Prosíme tě, Pane, za sebe i za všechny křesťany, obnov nás, ať si plněji uvědomujeme svůj křest. Všemohoucí věčný Bože, poslal si na svět vlastního syna, aby zničil moc ducha zla a vyvedl nás temno do tvého podivuhodného světla. Skrze něho tě prosíme, vysvoboď také toto dítě z viny, která od počátku tíží lidské pokolení. Ať je Patrik chrámem tvé slávy a Duch svatý ať něm bydlí na věky věků. Amen. Patriku, olej, který tě mažuje znamením síly, tvou silou ať je Kristus, náš Pán a Spasitel, který žije a kraluje na věky věku. Tak. Tak, Patriku, neboj se, já tě budím, viď? Milí rodiče a kmotřičko a kmotřičko. Přivezli jste, že jo? Ten církev na kolečkách. Přivezli jste toto dítě ke křtu, aby se stalo Božím dítětem. Aby hřích neohrozil Boží život, který bude vašemu dítěti dán a který v něm poroste, musíte před ním vydávat svědectví Kristu slovem i životem. Když tedy podle své míry přijímáte tento úkol, rozpomeňte se na svůj křest, zřekněte se hříchu a vyznejte víru v Krista Ježíše. Neboť to je víra církve a malé děti možné křtí, jen když se církev za ně zaručí svou vírou. Promiňte mi, ale musím se vás zeptat. Zříkáte se ducha zla? I všeho, co působí, i všeho, čím se pyšní, obrací na list, každý sám za sebe. Věříte v Boha, Otce Všemohoucího, stvořitele nebe i země? Věří. Věříte v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jen se narodil z Panny Marie, byl ukřižován a pohřben, vstal z mrtvých a sedí na pravici od sobě, věřím. Věříte v Ducha svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný, věřím. Tak věříme, tak věří církev a tuto víru vyznáváme, a ona je naší slávou v Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen.
Takže se nakloníme. Patriku, teď tě probudíme snad. Patriku, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Patriku, to je pan farář hodnej, viď? Otce i Syna i Ducha Svatého. Slyšeli jste to? Dobře, přeci platu. Patriku, počúvaj pána farára. Všemohoucí Bůh tě vysvobodil z hříchu, dal ti život z vody a Ducha Svatého a přijal tě do společenství svého lidu. A jako pomazal svého Syna, našeho pána Ježíše Krista na kněze, proroka a krále, označil posvátným olejem i tebe, neboť patříš ke Kristu na věky. Amen. Olej králů. Neboj se, chlape. Milé rukodě, znamení této důstojnost a rodiče, motrové a přátelé, a tě pozbuzují svědectvím slovami života, aby jsi tuto důstojnost uchoval neporušenou na věky. Amen. To už má maminka. Patrik, Páťa, 37. leta páně 2022, jsem dítě Boží. Máš recht, mamka. Jako i my odpouštíme našim viníkům a neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Je sobota a ta vždycky patří paní Marii, proto ji pozdravíme tím nádherným andělským pozdravením. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Tak jste hodní, že jste dorazili, přátelé, můžete se posadit. My jsme domluveni, že se to potkáme s tady znovu, že jo? Jestli víte naše, maminko letníku. No a potom vám přeji všem krásnou sváteční atmosféru, tam za řekou Jízerou, nové vsi, kde vám tanci a posled bude hrát cymbálka, odkud je? Z Prahy. Z Prahy, slyšíte to z Prahy. Kněžské požehnání s mým rukou. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Pokračujeme ve jménu Páně. Bohu díky.
Mikelová, Adora Nasta mi mulatová, mi bongo čača vám bude mera, Adora na polu sa zabava, tak poďte všetci na Mikelová, Adora Nasta mi mulatová, mi bongo čača vám bude mera, Adora na polu sa zabava. Ja, ne gaš ma bre.
Oh,
Deixa o caminho, deixa o coração.
Thank you.
milá rodinko, kamarádi a všichni, co jste tady, chtěli bychom vám všem poděkovat, že jste se zúčastnili na křtu našeho krásného zdravého Patrika. Všem vám moc děkuju, vážíme si to a všichni se hezky bavte, jeste, tancujte, zpívejte. Děkuju moc. Takže na zdraví, Vatřiška.
Ja sam sobe, a sada kada
Thank you.
Moje dziewczęta, to się nie przemyślą.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ciao.
Ich bin der Mann, der dir Rüstere bei mir, ich steig an der Mann.
Thank you.
Okay, Margarita, you're not popping up, chill!
Zeptaj se, tady mezi náma je nějaký zamilovaný pár. Není. Není, jo? A kde máte ženovi, nejste zamilované? Vy jste sám? Jo, čo? Ale ty, pojď za mnou se svojí krásnou ženou, pojď. To si zaslouží, pojď. Kam utekla, ty kde půjdu? Jo, no teď zastavujeme, mi pojď nahoru. Pojď nahoru, rostice, pojď. Pojďme pořádně přivítat, udělat velký potlesk, čau. Pecka. No pojď, jestli čau, tebe nebudu trápit. Ahoj. Jo, výborná, ty vlasy, tak Marcela bych čípala, hej. Čau, ještě jednou. Kámo, já se tě zeptám, jak dlouho jste spolu? Okay. To je krásný a už si ji nikdy, nebo takhle, jak ji vyznáváš lásku? To ti nemůžu říct. Ale tak, já nechci jiný podrobnosti, co říct.
Ježíš, jak miluješ, ne? Dárka má lásku a srdce. To je krásné, už si někdy zpívá z lásky. Každou sobotu. No tak to máme vyřešený, není co řešit, Dárka, nebude tvoje premiéra teda. Teďka si se mnou zaspíváš jednu písničku a hlavně to budeš zpívat jí do očí. A je to písnička Jsi pro mě tou právou. Tak jenom tenhle ten kousíček vždycky ti dá mikrofon, podíváš se jí do očí, že to myslíš vážně, že jo, opravdu miluješ. Není problém. Není problém, pecka, tak se mi to líbí. Tak velký potles! Ale tak to, ty se moc stydíš, ale čau se stydíš, tak já jsem tvoje teta. Přes ty všechny nový cesty jsem na ní nezapomínám. Přes ty nekončící noci, kdy prostě jsem já usínám. Prýdeme pár z čaje, už žádám vás. Jednou se bolet, přemýšlím nad něčím s jinou, mě už tě zvůra nikdo čeká. Když se děl mám jít na úřadu, voláda je na ten zapéhá. Jsi pro mě tou právou, a každý nás jste pravdu zvědou. Já tu tě brodilo, a pěkně noči, noči, dáš ještě nám. Jsi pro mě tou právou. Nebudu žádná, žádná je.
Ještě o stupeň víš pořádně roztancovat, že ano? Takže já jsem zvědavý, jak teďka půjdete tancovat, jinak vypíná mikrofon a jedu pryč, tak jdu do nás. Yeah.
Jo, je to přehnaný, Bobby. Pecka. Prosto úžasné muzikanty, moji dobrý přátelé, já si poprosím velký potlesk pro tady moje kámoši Gypsy Kubo. Pojďme, pojďme, pojďme! Jemu nemůže být. Tak jdeme tancovat, dámy, pánové, Čardáše. Ukaž, jo! Tak jo, tak jdeme na to. Tak jdeme na to. Ještě jedno velký potlesk Gypsy Kubo! Yeah.
krásně, ale dáme ještě jednu, ne? Musíme, že? OK, tak vydejte jenom chviličku, třeba hodinu a půl, já si domluvím jednu písničku. Tohle to je moje taková srdcovka, vždycky jsem si přál pořádně z romskou kapelou se tohle to věc zaspívá. Píšu Sarane bandem bare o miro calo
Díky. Díky moc. Děkuji moc. Já si myslím, že si zaslouží větší potlesk. Pojďme velký potlesk pro Jessica. Díky moc. A teda děkujeme. Tak, a my pokračujeme samozřejmě dál. Thank you.
aby jeho cesta byla hlavně jenom šťastná a zdravá, že dneska to byl jeho velký, nebo byl to chlapeček, že? Co byl čtěný. Tak dneska to byl jeho velký den, takže velký potles, samozřejmě jenom pro něj. A povedte si, včera bylo úplně naposledy, vy to tady pořádně rozstavčujte a celý večer to tady pořádně oslavte. Mějte se krásně a děkuji za nádhernou atmosféru. Ahoj! Povedte si, včera bylo, ty jsi zase očnatý. Pojď ještě na sebe. Ty jsi totálně. To by teraz vysvětlí. Pojď ještě jednou. Zumbite okamžitě pod platky a je! Ahoj, co děláte, vy už ležíte, víte, to spát, tak to brzo. Stěl srandu, ahoj. Ona už hned to vyskýde.
píšám.